Máš to vyfocený. Co ty děláš, Maxinku? Co ty tomu domoušovi děláš? Co? A mu se to líbí, že? Domčo? Domčo, co ti ten Maxik dělá? Co on dělá? Co? Co on ti to dělá, ten p***? Maxi, ne. Ručičky. No co to je? Co ten pesan dělá tobě? Co? Tobě se to líbí? Jo.